Jsou Kristovy leta. To odkrokuje. Chyba.
on zde si dovesí takového... Jo. Řeka pětka, když je zlej nová. A není horké, ne? Dobrý. Důmrtí, jo, ty zlej novou pílku a furt jen dělá. Zkusíme to na dne. Nemusím tak velký klem dělat. Nebo tlačit a zvlášť. Ne tlačit, ale ten boj mi zase zbolené za očima. Za očima je potáhne. Na puce nám to jsou pak i zátel. Já ještě se nemím. Protože neklad na nula. Já to dám. Začíná závěrečná fáze. Kluci už to berou ze zadu a za chvíli pokácíme náš máj a skončí tento měsíc. Máj, lásky čas. Doufejme, že byl. Netahej tak, nám to utrhnete z pařezu. Máte korigovat, a ne, nám to utrhnout. Ještě půl metra, já se jde zatlačet víc. A protože ve Slatinkách se kácení máje vždycky spojuje s dnem dětí, tak všichni se... Tak nic, no, tak máme máj, teda děcka, a s panem starostou tady budou vyjednávat. Tak děcka, řekněte si, co za to chcete. Já jsem nic neslyšel. Cože? Pět. Kdo to ukradl vlastně? Kdo? Pět lidí, ukažte, kdo tam u toho byl. Takže kromě prvních pěti všichni ostatní k panu starostovi. Tady ne u mě, pan starosta je vedle. Korun. To znamená, že pro výherce je polovička, což je 325 korun. Máj dopadl 42,5 cm od dané mety a šťastný výherce má los číslo 00055 a typoval 42 cm, takže o půl cm se minul, takže kdo, vážení přátelé, kdo má los číslo 00055,
Šťastný výherce je zde. Gratulujeme a předáváme výhru. A ještě je poslední šance koupit si losy do naší tomboly. Takže tento mladík. Tuto scénu jsem věnoval já, protože rád uklizím. Takže vyhrává to majitel losu barvy z modré, ale je to takové to hranaté razítko, není to kulaté razítko, není to čtverka. Je to číslo, které začíná jedničkou, končí jedničkou a mezi tím je taky jednička, takže 111. 111, modrá barva, ale z druhé strany není kulaté razítko a takové to nekulaté razítko. Takže kdo jste vyhráli úklidový set, máte možnost si dokoupit příslušenství na www.umývamzeme.cz. Franta, ano, kontrolujeme si, je to správný. Ano, to je ono, takže Franta Lučku, nekulaté razítko. Takže gratulujeme a přistupujeme k ceně číslo 4. Což je láhev, lahovců je třeba vyhraješ, Jacka Danielse. A zase modrý los. A zase je to nekulaté razítko z druhé strany. A je to číslo 39 plus 1, takže 40. Číslo 40, modrý los, a z druhé strany je nekulaté razítko. A láhev Jack Daniels vinoval, primář vítěz Bořil, ten úžasný kuchař, který nám dneska navařil v dolky. Takže kdo má modrý los, z druhé strany je nekulaté razítko, je tam razítko zboru dobrovolných hasičů ze Slatinek. Modrá barva číslo 40. Tady je šťastný výherce. To je ono, takže to je to radši hned mamince. Nemusíš děkovat, až to vyhrál. Dobrý balíček, je tam úplně všechno. Je tam prostě všechno. Takže losujeme, zaštěrcháme, ještě osudím, ať to je poctivě zamícháno. A losuje nám, tato dívenka nám tady losuje, jeden los. A je to barva žlutá. Žlutá barva. Je to dvouciferné číslo. Dvouciferné číslo barvy žluté vyhrává cenu číslo 3, třetí cena, a je to číslo, já to trochu ještě napnu, jsou to Kristova léta, 33, žlutý los 33, cena číslo 3 a žlutý los 33, no gratulujeme, slečna tady má, nevím, jestli to divě, jak si to uneseš, ale musíš se s tím poprat, toto je tvoje celý. Je to těžký, pozor. Tak, a přistoupujeme k losování ceny číslo 2. Cena číslo 2 je taková zajímavá, mnozí z vás budete rádi, když to vyhrajete, protože je to ten maj, který nám tady dneska spadl. Takže toto celé dřevo, které leží tady na parku, je cena číslo 2 a vyhrává to ten, kdo má los číslo... Vyhrává to ten, kdo má los číslo zelené barvy. Los zelené barvy. Není to číslo 45. Není to ani číslo 46. Není to ani číslo 58. Je to dvouciferné číslo zelené barvy.
má na konci šestku a v předku nemá trojku, takže není to ani 36. Je to 76. 76 zelený los a vyhrává majitel tohoto losu, vyhrává Máj. A musí si ho odnést asi do 5 minut, co mu předám. Takže kdo má los zelené barvy číslo 76, vyhrává Máj. Rychle se podívejte na svoje losy. Zelená barva 76 a Máj je váš. Podívejte se i vy, kdo máte z těch losů třeba 20, jestli náhodou mezi něma není ten číslo 76 zelené barvy. Protože byli byste šťastným výhercem Máje. 76 bys musel mít. Nemáš, škoda. Takže ještě poslední, předposlední výzva. Předposlední a Máj vyhraje ten, kdo tady tato ručička tam šoupne do osudí a jeden los, jeden zvrátit, ano, jeden. A je to žlutá barva. A není to los číslo 76. Je to los číslo 58. A ty jsi to vyhrála, jsi šťastná výherkyně. Máš 5 minut na to, aby si ten Máj odnesla. Taťku si zežeň a už si s ním dělej, co chceš. Takhle. Tady je slečná výherkyně, šťastná výherkyně losu Máj ve Slatinkách. A dámy a pánové, přicházíme k hlavní ceně dnešního večera, nebo odpoledne, či podvečera, a to je kýta. Ale není to jenom obyčejná vepřová kýta. Je to kýta levá i pravá. Takže jsou to dvě kýty z prasátka. Takže kdo je milovníkem vepřové pochutinky, takže může vyhrát dvě kýty, které věnoval pan Menčík, náš kamarád a řezník z Lutína, respektive ze Slatinek, ale v Lutině má svoji magazínu, takže losuje nám tady ten chlapeček, mladík. Tak rychle. Jeden los a už ho máme. Tak, a máme tady, známe už šťastného výherce hlavní ceny. Dvě vepřové kýty. Je to los červené barvy. Takže podívejte se, kdo máte červenou barvu. Není to číslo větší jak 100. Takže kdo máte los červené barvy a je to větší jak 100, tak to zahoďte. Bohužel jste nevyhráli hlavní cenu. Kdo máte los červené barvy s číslem menším jak 50, tak jste taky nevyhráli. Takže ten, kdo má los červené barvy od čísla 50 do čísla 100. Takže je to číslo mezi 50 a 99. Na konci je 0. Takže může to být 60, 70, 80 nebo 90. A není to ani 70, ani 80, ani 90. Je to 60. Takže kdo z vás má červený los s číslem 60, tak vyhrává dvě vepřové kýty. A je to Staňa, já mu gratuluju. A za chvilku těch vydám, máme jich tam na ledě, aby se nám nezavonili. A tím, dámy a pánové, končím dnešní tombolu. Všem vám děkuji, že jste se zúčastnili. A ti, kdo vyhráli, gratuluju. A ti, kdo nevyhráli, nevadí. Přijďte třeba na Slatinkovské hody, protože bude tady velká hodová tombola. Tuším, že Slatinkovské hodové... Pále dal rodný svoji hroudě. Do světa slyšel, tam kam mě tak kytary to. A tak chtěl jsem jednou mít krásnej bílej dům s krásnou dívkou.
mi, jak tu jen zpívá. Mládí vzal a teď už mě zpívá. Dá si to zahrát, pro lidi hrát. Oh, oh, oh. A co už máš?